politiku Některé komory ze zákona přebírají za stát některé činnosti. Lékařská komora, hospodářská komora. Za stát dělají některé věci, které musí dělat stát, aby se dají dělat buď v té komoře, nebo někde to funguje, to dělá jakoby privátní sektor na základě jakoby nějakého konkurenční nabídky a má nějakou smlouvu se státem a tak dál. Ty neziskový sektor a většina, to já nevím, v podstatě to je stejný problém. Jo? Mají... No pro ty lidi a ten stát to nedělá na to. A to prostě, to je to, o čem mluvíte, nicméně narazíte vždycky na tu strukturu, buď je rezortní, nebo je sice nadrezortní, ale stejně s patentem. A neporazíte tu krustu těch lidí, kteří z toho žijou. Za třetí, většinu těch problémů znám a myslím si, že právě my, paradoxně, prostě to byla zrovna moje vláda, která nakročila jako k nějakému řešení. Takže mě to nechte dodělat, já budu spokojený. Čau, naschle. Děkuji. To bylo hodně rychlý, ale jo. Naschledanou. Čau, naschle. Ahoj.